4 góly z 5 střel, obhájce vítězství vylepšil svůj výkon. Úprava pravidel pomohla. Asi to o něco lehčí je, samozřejmě tam nějaký rozdíl nějaký, kolik to může být, 5 metrů. Minulý rok to bylo mnohem těžší a byl vlastně jenom jeden pokus. S tou modrou jsem si myslel, že to bude ještě lepší, se musím soustředit na to, abych to házal až za červenou. A z čeho si dělal legrácky Justin Peters? Game 7, overtime. Not overtime. Celou reportáž disciplíny, ve které brankáři střílí přes celé hřiště, najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.